Dobrý den, zdravíme opět všechny posluchače, ozvláště ty modrobíle, u dalšího již 5. podcastu Hovory ze Slezské. Je čtvrtek 12. března 16.00 a je to 2 hodiny po tom, co byl vyhlášen nouzový stav, takže jsme v České republice možná první podcast, který vysílá v nouzovém stavu, takže píšeme dějiny. Každopádně těší nás, že podcast posloucháte a komentujete a budeme velmi rádi, když tomu budete pokračovat a my vám na základě vaší zpětné vazby budeme servírovat ještě lepší produkt, než to děláme doposud. Protože byl v neděli Mezinárodní den žen a my si našich žen velmi vážíme, napadlo nás, že další díl podcastu věnujeme právě jim, a tedy ženskému týmu Baníku Ostrava, kterému nikdo neřekne jinak než Baňky. Dovolte mi, abych vám představil dnešní hosty, kterými jsou fotbalistky Baníku Ostrava Markéta Sehnálková. Dobrý den. A Jana Bláhová. Dobrý den. A jejich trenér bývalý fotbalista a obránce, záložník, který působil v Česku, na Slovensku, ve Skotsku, na Kypru nebo třeba v Austrálii, pan Milan Páleník. No, pěkné odpoledne. Z moderátorské pozice a za spolek Baník Baníku, který podcast připravuje, vás opět zdraví Richard Trávníček. Speciální poděkování patří ještě Hitrádiu ORION, jmenovitě Michalu Merendovi, který nám s podcastem pomáhá a zapůjčuje prostor. Takže ještě jednou moc krát děkujeme. Co se týče spolku Baník Baníku, máme pro vás několik aktualit. Tou první je, že spolek má nový web na stránkách baníkbaníku.cz. Ještě jednou pro jistotu opakuju baníkbaníku.cz, to znamená, že pokud podcast posloucháte na počítači, tak rovnou do prohlížeče si napište baníkbaníku.cz a podívejte se na nový web, kde si můžete prohlédnout například akce spolku, případně se podívat, jak se stát členem a pomáhat tak vytvářet dění okolo Baníku. Další akcí, kterou jsme prozatím připravovali společně s klubem a Fakultní nemocnici Ostrava, je akce Baník je život. Ta se měla konat 24. a 5. března, ale kvůli současné situaci byla na neurčito odložena. Každopádně cílem akce je darovat krev, což není moc namáhavá, ale je to důležitá potřebná věc. A pokud budete mít zájem se do toho zapojit, tak určitě sledujte stránky spolku nebo oficiální stránky Baníku Ostrava. Milane, já se chci zeptat, slyšel jsi o této akci, případně chystáte se nějak i s Baňkama nějak participovat na tom, nebo jste v minulosti třeba už něco prováděli? No, každopádně se chystáme zapojit. Teďka je to, jak jsi zmínil, už nevhodné pochopitelně, ale nikdy nevíme, kdy ta pomoc se bude hodit i nám vlastně. Takže víme, že to je i na webu Baníku vlastně, takže každopádně pokud bude šance, tak naskočíme do toho vlaku, ale vím, že holky už vyvíjely nějaké aktivity vlastně nedávné minulosti, takže co si udělali po vlastní ose, takže jo, každopádně každou takovou akci se chystáme začlenit tam. Tak holky, mohli byste nám ještě tak prozradit, o jakou akci šlo? Tak já jenom doplním tréňu, vlastně co se týká darování té krve, tak ten návrh tam opravdu padl vlastně poprvé už v loňském roce, když se stala tragédie ve fakultní nemocnici. Tenkrát byla potřeba darovat krev, tentokrát vlastně, když pořádá Baník akci, tak ten návrh znovu padl, ale u nás je asi trošku složitější se sejít v nějakém větším počtu v dopoledních hodinách v Ostravě a pojmout to trošku týmově, protože většina holek vlastně pracuje nebo studuje mimo Ostravu, takže chodí darovat krev nebo i plazmu spíše v osobním volnu, ale vlastně co se týká aktivity jako týmu, tak jsme vlastně pomohli na konci podzimu, kdy jedna hráčka přišla vlastně s nápadem, že ji zaujala organizace Odvaha darovat, což je vlastně organizace, která se snaží pomáhat dětem z dětských domovů. A tam vlastně jsme vybrali příběh malého Jiříka, kterému jsme společně zafinancovali, mám pocit, kroužek modelářství. A vlastně zbylé peníze, které jsme vybrali mezi sebou, tak se odnesly do kasičky, která zase byla věnovaná projektu Ježíškova vnoučata, kterou vlastně pořádal spolek Baník Baníku. Takže vlastně i v této oblasti se chceme dál nějak rozvíjet. Já se zeptám ještě trenéra Milana Páleníka, Můžou třeba hračky jako darovat krev, je to v pohodě, já nejsem na tohle úplně expert, ale co se týče jako výkonu třeba, no takhle, jak je to s darováním krve u sportovců třeba? Já si myslím, že v tom nevidím potíž žádnou, jo? Že tam ta obnova zase začne, spíš je to otázka na nějaký náš medical staff, jak se to poví česky? Zaměstnance. Jo, ti možná by nám pověděli víc, jako kdy se zase obnoví tok nebo cokoliv, kdy můžou začít se zase začlenit do fyzické zátěže, ale nevidím v tom potíž. Chodívali jsme na testy jako fotbalisti vlastně, kde nám taky občas pumpli žilou a to na nic se nestalo. No. Jo, tak děkuju. Pokud třeba začínáte i s angličtinou, tak dneska můžete dát první lekci s panem Milanem Páleníkem, když tak budeme překládat některé pojmy. Padlo tady už téma koronavirus, díky kterému dokonce i podcast na nějaký čas se nebude nahrávat, protože jsou zakázány návštěvy do Hitrádia ORION, takže toto je, řekněme, na měsíc, měsíc a půl asi poslední podcast. Když už toto téma padlo, zeptám se, jak to ovlivňuje například vás jako baníky, koronavirus? Asi. Tak my jsme zatím teda vlastně fungovali až do dneška vlastně tak, jak jsme měli vlastně. Jednotky nám běžely se klasicky, ale vlastně dneškem uvidíme, jak se k tomu ještě postaví oficiálně klub vlastně. Je vyhlášený zase ten nouzový stav nějaký, tak uvidíme, jak nás to ovlivní. No. Každopádně soutěže ne, zápasy ne. No. Takže, což je z mého pohledu špatný, jelikož jsme měli načasovanou fazonku na výkop soutěže. No. Takže, ale musíme jít dál, vzít to tak, jak to je a toto se nedá si ovlivnit. Dobře, já doufám a myslím si, že i posluchači, že co nejdříve se zase fotbalisti a fotbalistky vrátí na trávníky a budou nám dělat radost. Markéto, mohla bys posluchačům, kteří až tolik nesledují ženský fotbal, nastínit, jak jsou na tom současnosti fotbalistky Baníku, jakou hrají soutěž, jaké mají třeba nejbližší ambice? Tak v současné době vlastně po loňském postupu hrajeme 2. celostátní ligu žen, kde vlastně po podzimní části, která se nám v celku vyvedla, jsme na prvním místě. Vlastně neprohráli jsme ještě jediné mistrovské utkání a máme vlastně náskok 6 bodů na 2. Hradec Králové, který vlastně loni naopak spadl z první ligy. Takže tady ta výchozí pozice z nás asi dělá největšího favorita pro jarní část soutěže, kterou jsme teda původně měli začít příští týden v neděli, ale bohužel vzhledem k této situaci nevíme, na kdy se to odloží. Takže dobré je, že když se skončí, tak jste první. Pokud by se skončilo, tak jsme první, ano. Ale vlastně, co se týká těch ambicí, tak asi si všichni určitě uvědomujeme, v jaké situaci se nacházíme a jakou máme výchozí pozici. A myslím si, že všichni bychom ten postup chtěli a chtěli bychom se vrátit zpátky mezi tu ženskou fotbalovou elitu, kam Baník patří. A určitě se toho nezříkáme, ale na druhou stranu zase určitě nechceme nic vykřikovat a chceme tomu přistoupit pokorně a jít zápas od zápasu, soustředit se na sebe a ty ambice naplňovat vlastně na hřišti tím, co předvedeme a tím, jak se budeme prezentovat. Takže to je asi hlavní a vlastně vzhledem k jaru je důležité, protože nás čeká spousta těžkých zápasů. Pak se to tam vlastně po odehrání základní části rozděluje na polovinu, kde první 4 týmy hrajou o titul, zbylé 4 týmy o záchranu, takže pokud to dopadne tak, jak to zatím vypadá, tak z 10 zápasů, co nás čekají, tak budeme hrát 3 s Hradcem a pravděpodobně s 3. týmem FC Praha, což je taky nepříjemný soupeř, takže nás určitě nečeká nic lehkého a sami víme, že na podzim to nebylo vždy úplně 100%, co se týká předvedeného výkonu, takže já si asi nejvíc přeju, aby se ty výkony stabilizovaly a abychom se od toho nějak odrazili a nevstupovali do zápasu nervózně. Holky, a kdy naposledy Baník jako ženy hráli první ligu, no, nejvyšší soutěž? No, tak to upřímně si netroufám říct, ale... Nebo můžete nám třeba říct, jako, jaké byly začátky ženského fotbalu v Ostravě, pokud myslím, že právě Jana byla u toho? No, tak ty začátky byly v podstatě takové, že v sezóně 2010-2011 si nás vlastně Baník převedl z týmu DFC Hlučin, kde jsme do té doby vlastně ligu hráli, ale tenkrát jsme hráli druhou ligu a v tom ročníku jsme jakoby vykopali první. Takže ten prvopočátek je sezona 2010-2011, jestli si to dobře pamatuji. No pak já osobně jsem byla v podstatě 2 sezóny na začátku a to jsme hráli první ligu, tedy nejvyšší. A potom bylo takové to temnější období, já už si to nepamatuju přesně, kdy potom došlo jakoby k pádu do těch nižších soutěží, protože tam už jsme některé hráčky byli nuceni odejít, takže po tom našem odchodu už... To bylo z důvodu, že hodně hráček odešlo a došlo k takovému... Ano, k tomu té stabilizaci, co byla, tak vlastně došlo k takovému jak kdyby narušení a samozřejmě pak rok od roku už to za mě asi klesalo, pak vlastně než přišel Milan Páleník, tak tuším, že hráli divizní. Divizi, poslední soutěž vlastně de facto a byly někdy stavy, kdy za juny vlastně ženy nastupovaly ty samé holky kvůli nedostatku, takže v té dvojce lize chytali ty holky a jim laty 15-16-0, jo, a jako bohužel, no, bylo to tak, jak to bylo. A jaké je teďkom, když jsi mluvil, tak mi jenom tak napadla otázka, věkové rozložení současných hráček Baníku? Máme, jako, jsou tam výjimky, jako, nechci se dotknout, jako, máme zkušené fotbalistky, nemáme vysoký věk, ano, jako, ano. Máme zkušené fotbalistky, ale teď jsem to počítal a myslím 21 let je věk našeho mužstva vlastně, de facto, takže... Je hodně mládežnic jako ještě ve studentském věku holky, co jsou buď na výškách, nebo ještě na gimplech a pak tady máme takovou tu middle zónu, kde je tady Miňa vlastně 20 let a máme tam jednu maminu už, jo, ale jako je to fajn namixovaný koktejl, si myslím. Já bych to ještě doplnila vlastně tím, jak trenér tady povídá o tom věkovém rozpoložení. My když jsme před sezónou teďka nově skládali tu vizi toho týmu, tak jsme zjistili, že vlastně tam v tom období, kdy došlo v uvozovkách k tomu rozkladu toho týmu, tak tam vznikla i propast mezi těmi holkami a my, když jsme se chtěli zpětně vrátit, protože teď jsou ty holky vesměs opravdu mladého věku, 20 let a níž, a mezi tím je mezi 20-30. Horko těžko jsme tady scháněli prostě hráčku, která byla vyhraná, měla zkušenosti, byla na tom nějakým způsobem fakt připravená už třeba pro tu druhou ligovou soutěž, takže tam vznikl obrovský gap tady k tomhle, že to období se tady fakt jako místo, když se hrála kdysi první liga a budovalo se, tak vlastně tím, že vznikla ta propast, tak teď se stává to, že máme vlastně mladý manšaft, ale zpětně musíme hrát hráčky třeba jako já, neříkám už furt, nebo Lucka Hlavenková, kterou jsme oslovili 35 u mě, 38 u ní, takže tak nějak lepíme ještě post, než se zapracují ty mladé. Mě jako třeba z fanouškovského pohledu zajímá, jak to třeba funguje v kabině, protože víme, že u těch mužských kolegů se říká, že tam jsou nějací ti starší hráči, kteří jako řídí tu kabinu. Je u vás to taky tak? Jako řídí tam ty zkušenější ženy, ty dorostenky nebo ty mladší? Tak nevím, jestli se dá říct úplně, že řídí, tam asi to funguje nějak jako tak dohromady, ale pokud je vlastně potřeba, tak samozřejmě ty zkušenější hráčky nebo ty starší hráčky, prostě, které už mají něco odehrané a mají nějaké zkušenosti, jako je třeba ta Lucka Hlavenková, tak k tomu vždycky mají co říct a prostě ty mladší holky je poslouchají a snaží se plnit to, co vlastně jim řeknou, takže... Takhle si myslím, poslouchají ty mladší, ty zkušenější, jo? No, ne vždy to tomu tak je, ale ve většině případů ano. A pokud... Dneska se říká, že už trenér skoro nemůže na 12letého zvýšit hlas, tak jestli třeba jakoby ty mladé holky se neurážejí. No, to je hodně individuální tohle, i co se vlastně týká speciálně těch žen, tak je pravda, že ne na každého prostě můžete stejně, na někoho můžete zařvat a přijme to tak, jak to je, ale... Na někoho prostě musíte trošku jinak, protože není schopen. Já bych k tomu dodal, já už ani ten hlas, já už ani nemluvím někdy, já už vyšlu jenom telepaticky, message očima a to stačí, je to lepší, jako, je zbytečně někdy k nějakým jedincům něco povědět. A to se stalo dokonce s tou nejmladší jednou naší, zjistila, že po poločase půjde jako dolů z placu a tak byla hodně dotčená, že jako by mě chcete dát dolů, Je to zkušenost. Je to zkušenost. To se taky musí jako vysvětlit. Já bych se, Marké, tebe zeptal, protože vím, že jsi hrála i za Slavii Praha, což asi když fanoušci nějak sledujou fotbal, tak jsem tam, nebo sportovní zprávy, tak jsem tam vidí, že Sparta nebo Slavie hrajou Ligu mistrů žen, tak asi se berou jako ty nejúspěšnější české kluby. Ty jsi měla tu možnost být ve Slavii, tak jestli bys nám třeba dala nějaké porovnání současného týmu Baníku a Slavie? Tak v současnosti se to asi nedá vůbec srovnat, ale co se týká vlastně období, kdy jsem tam šla, tak to byl rok 2013, tenkrát vlastně jsem odcházela z žen Baníku, dostala jsem vlastně nabídku, mám pocit v zimním přestupním období už, ale s tím jakoby, že to necháme ještě na jaro tak. Napřed jsem ji odmítla, protože se mi z Baníku úplně odcházet nechtělo, ale pak možná k tomu přispěla i ta situace, jaká v Baníku byla, že se nevědělo, jak to úplně bude, takže jsem odešla vlastně po tom, co jsme ještě zachránili ligu. No a v momentě vlastně, když jsem se rozhodla, že tam půjdu a zavolala jsem jim teda, že na to přistupuju, tak do týdne jsem vlastně měla okamžitě zařízenou školu, měla jsem zařízené bydlení, všechno, takže tady v tomhle to tam je asi prostě úplně na jiné úrovni, protože tam vlastně ty holky mladé, co studují střední školy, tak vlastně mají všechno zařízené. Mají tam internát vlastně na Stříškově, kde jsou společně teda i se Sparťankama, takže tam vlastně mají speciálně celé patro jenom pro fotbalistky. A i takhle, co se týká celkově tréninku, přístupu, realizačního týmu, vybavení, tak to tam prostě bylo úplně na jiné úrovni. Vlastně trénovali jsme 4krát týdně, na což jsem nebyla zvyklá, protože tady jsme trénovali tak 2x, 3x. Vlastně ty tréninky tam probíhaly v vysokém tempu, většinou jsme byli v plném počtu, prostě nikdo si nedovolil nepřijít na trénink a když jo, k tomu měl nějaký vážný důvod. A i vlastně, co se týká toho realizačního týmu, tak prostě já jsem byla zvyklá, že u týmu je jeden trenér a tím to končí a tam prostě jsme měli asistenta, vedoucího, fyzioterapeuta a prostě bylo to tam trošku jinak a vlastně pak i co jsem přešla do žen, tak, nebo co jsem měla možnost trénovat s ženama, tak vlastně tam to bylo úplně, tam prostě o ně bylo postaráno, tam kdykoliv se někomu něco stalo, nebo prostě měli nějaké zranění, tak okamžitě doktoři, vyšetření, chodili jsme prostě na rehabilitace a prostě ty podmínky tam pro ten fotbal jsou jiné a vlastně teď, kdy do Slavie vstoupili ještě čínští investoři, tak se to vlastně taky podepsalo na ženském týmu, takže ty holky už teďka tam prostě mají poloprofi, profi smlouvy. V té době, co jsem tam byla já, tak vlastně měli třeba jenom něco málo. Teď už prostě některé ani nepracují, buď třeba pracují jenom částečně, nebo studují, nebo je podporují rodiče, ale ty lepší hráčky už prostě mají třeba i podepsané smlouvy s agentama, s různýma společnostma, takže i v tomhle to šlo hodně nahoru a i celkově, co se toho týká teďka, tak vlastně se tam rozrostl i realizační tým, mají tam momentálně, myslím, od nové sezony i kondiční trenérku, nebo jestli už tam byla za předchozího trenéra, to nechci kecat, ale prostě i ten realizační tým se rozrostl a ten servis okolo nich je celkově úplně na jiné úrovni. To zní, že Slavie je docela jako už teda profesionálním týmem, takže když postoupíte do první ligy, takové ambice fanoušku, že by byl třeba titul, zatím asi ta propast je, jak to poslouchám, asi hodně velká, že? Tak tam je vlastně propast mezi Spartou a Slavií a zbytkem obrovská. Ještě se tam občas vyšvihlo Slovácko, které má výbornou akademii, ale i tento rok už to nevypadá úplně tak slibně s něma, takže se to zvýšilo ještě víc. Vlastně tam ta Sparta a Slavie, oni kdyby mají výhodu v tom, že prostě ty podmínky mají a ty hráčky tam na ně nalákají. Takže oni je tam nalákají už v tom vlastně menším věku, kdy ty holky hrajou třeba za žákyně, za dorostenky a z toho pak vlastně těží do budoucna. A je pravda, že třeba ty týmy okolo Prahy, jako je třeba ten Liberec, Dukla a tady ty týmy Plzeň, tak pak těží z toho, že vlastně ty týmy Sparta Slavie si tam ty holky posouvají na hostování a vlastně třeba teďka konkrétně Liberec, tam jsem taky rok působila a ta jejich základní sestava je z 90% z holek prostě ze Slavie, takže tam jako je to... Protože trasa Liberec Slavia nefunguje jenom jako v mužském fotbale, ale i v ženském. U žen to zase funguje spíš Sparta Dukla nebo Sparta Plzeň, takže tam je to zase tak na druhou stranu, ale Vlastně teďka nově si Sparta založila Bčko, má ho myslím 2 roky, což je pro ně velká výhoda, vlastně chtějí ho dotáhnout do druhé ligy, aby měli v první lize Ačko, v druhé Bčko, což letos vypadá, že se jim podaří, pokud soutěže budou pokračovat tak, jak mají, takže i tohle je pro ně výhoda, že pak ty holky vlastně nemusí posílat úplně na hostování. No. Mm-hmm. Já bych se chtěl jenom zeptat, ty jsi říkala, že některé holky mají i agenty. Je třeba jakoby i pro vás fotbalistky sen jako jít někam do zahraničí hrát, případně jako co je taková třeba oblíbená destinace, jestli byste si chtěli někam jít zakopat ven? Tak dříve to nebylo úplně tak běžné u českých fotbalistek, ale v současné době už můžeme pozorovat, že vlastně většinou po každé sezóně někdo odejde. Teďka u těch mladších je to spíš Amerika, kde to vlastně mají spojené se studiem, a u těch starších máme několik hráček v italské lize, v německé Bundeslize, teď vlastně Lucie Voňková, nejlepší fotbalistka České republiky, přestoupila z Bayernu do Ajaxu před sezónou, takže i tam je zastoupení. Vlastně určitě fanoušci zaznamenali přestup spartanské Andrej Staškové do Juventusu, což je taky velký přestup. Vlastně Eva Bartoňová ze Slavie je v Interu Milán, Klára Cahinová je v německé Potsdamy, takže ty hráčky z reprezentace už tam prostě ty nabídky mají a odchází, využívají je a na jednu stranu naše liga přichází o tyhle hráčky, ale na druhou prostě pro reprezentaci je to určitě lepší, když ty holky mají lepší herní vytížení a hrajou více těžkých zápasů než u nás v lize, že? U nás to je prostě jenom Sparta Slavie. Mm-hmm. Mě ještě zaujala jedna věc, co si říkala, že vlastně Spartanky a Slavistky bydlí spolu na internátu, tak mě napadla otázka třeba Janí, kdo je pro vás jako pro holky Baníku takovým největším rivalem, na koho si nejvíce vlastně nažhavíte vždycky, komu, když si říkáte, že dáme jim, seřežeme je, nebo tak, jako je to Sparta, nebo je to nějaký jiný tým, co máte třeba? Tak dřív, když jsme soutěž hráli jakoby v lize, tak to nebyl jakoby rival, tam jsme to brali, že tam ten rozdíl třídy je velký, takže ne, že bychom jsme se s nimi nemohli měřit, ale víceméně ten rival nebyl nikdo v té soutěži a když se vrátím jakoby do dneška a vezmu si čistě tu naši soutěž, tak ne ani tak z mého pohledu, ale myslím si, že největším rivalem pro holky v kabině je teď momentálně Sigma Olomouc. A pak bych asi nezaznamenala úplně, pak jsou to spíš takové individuální rivalové spory hráček ze hřiště a tam je to třeba konkrétně FC Praha, ale to už je potom osobní, že prostě tam je třeba taková ta, ne že nevraživost, to nechci, proto mezi holkama úplně není, ale čistě klubově asi teda největší rival pro holky je teď momentálně Sigma. Když se jde na hřiště teda, tak to tak vnímají. Jo, já jsem se nechal právě před natáčením zasvětit do tajů ženského sportu a právě mě jakoby zajímaly takové ty rivality mezi ženama, tak chtěl bych se zeptat, víme, že třeba chlapi, když na hřišti je nějaký souboj nebo tak, že to většinou zůstane na hřišti, pokud se třeba nejedná o Baroše a Frýdka. U žen prý je to tak, že si to i jakoby přenesou pak mimo to hřiště. Když vás třeba svaluje nějaká hračka, pamatujete si to dlouho, nebo jaký máte vztah k těm soupeřkám, které jsou zrovna jako na tom hřišti? Tak když si vzpomenu na své léta hraní, nebo teďka ještě, tak vždycky si zapamatujete nepříjemného hráče, který na vás hraje nějak, jak nechcete, takže ta rivalita tam je a pamatujete si ho víceméně už na furt. Takhle to je u holek. A nevím, u těch mladších to vnímám taky už z pozice trenérky, jakoby, že i ty holky mladšího věku už to tak vnímají a pamatují si a vždycky už než začne ten další zápas, tak už mají posvíceno na tu svoji hlavní soupeřku. Já si myslím, že nedokážou odpouštět tak, jak chlapi. Jakože, no, tak jak Jana zmiňovala, že nic si nedarují. Pamatují. Mně, jako není to fotbalový teďka, mě neodpustili už po dobu pomalu 2 let výšlap na Lisou, kdy jsem je tam malinko utahal nechtěně a sešli jsme ze stezky a dodnes mi to ještě jako dávají spapkat pěkně a tak jsme se tam zasmáli, pobavili a ale bylo fajn. Holky to tak prostě mají. Jo. Takže jakoby nejsou na hřišti vždycky úplně dámy a dělají se i nějaké třeba nesportovní věci jakoby mezi ženama. Ano, děje se to. Samozřejmě se snažíme upozorňovat holky, že nesportovní věci nepatří na hřiště, takže bavíme se čistě o tom jenom, jak to vnímají, ale k zákorkům a takovým věcem úplně nedochází, že by to šlo až do krajnosti, nějaký červený karty nebo takhle. Na to jsou některé kluby specifické, ale my jsme totálně slušný manšaft tuto sezónu, snad s jednou nebo s dvěma žlutými kartami, ale jinak se snažíme, aby to nevnímali, aby to právě nepřenašeli, aby neupláceli už vůbec, takže... Takhle, jestli k tomu můžu to, jako jednou by si to dovolila, stalo se nám něco jiného, takový výkyv v chování, v disciplíně nějak během zápasu a ona už ví, že už si to nedovolí, dejme tomu, jinak by tam nebyla na place, jo? Že ví, že ty emoce musí ustát a to je všude, to by se museli zbláznit, kdyby se nechali vyhecovat každou hloupostí. No. A když už jsme ještě u tady tohoto, vlastně, jak ženy se chovají na hřišti, ještě mě napadlo, dbáte i na to, abyste vypadali dobře na tom zápase, nebo vám je to jakoby jedno spíš? Jako myslíte před zápasem zrcadlo v kabině? A... No, přesně tak, přesně. Jestli jste jako na Ronalda, nebo... No, tak tohle bych chtěla tak k tomu říct asi jenom málo. Já myslím, že to je úplně všude, ve všech oddílech stejných a do každé šatny, do které vlezete, tak... Když nejsou v zrcadle přímo u dveří, tak prostě si najdou tu koupelnu, kde to zrcadlo je, nebo hledají to zrcadlo. A není to jen tak u holek, ale myslím si, že to je i u kluků. Takže taková ta běžná záležitost. Nemáme tam holky, které by si paplaly ještě před zápasem nějaký make-up nebo něco, to v žádném případě. Takže úplně klasika, nic přehnaného nikdo zatím nepředvádí. A myslím si, že se to dá srovnat s těmi muži. Možná ty holky jsou ještě míň na to dbají. Jo. Ještě mě napadlo takhle, když srovnáváme teď jako tu mužskou a ženskou kabinu, probíhají i třeba v té ženské kabině takové někdy až stupidní legrácky, jakože třeba zubní pasta v kopačkách nebo studená sprcha. Dělají si holky prostě takové naschvály, jakože ve srandě, nebo jsou spíš takové jako zodpovědnější? Já jsem postřehla, já se moc teď nepohybuju jakoby v šatně třeba konkrétně, tím, že třeba trénuju nebo se jako trenér převlíkám jinde, ale právě pak zaslýchám nějaké epizody v rámci tréninku, že se tam něco událo v šatnách, a tomu by možná Markéta řekla víc, jestli si vzpomene. Tak nevím úplně, jestli nějaké naschvály, já spíš zaznamenávám nějaké jako slovní srandy a vtípky a poznámky, takže tohle tam padá docela často a máme tam na to specialistky, ale úplně, že by se dělali nějaké naschvály, jako nějaké činy, to se říct nedá. No většinou jsou ty poznámky na mou osobu, takže bych to doplnil. Já bych se chtěl, Janí, tebe zeptat, co pro tebe znamená to, že vlastně hraješ za Baník Ostrava. Prožíváte i vy, holky, nějak ten klubismus jako více? Případně třeba řešíte i jako Baník jako chlapy? Tak co pro mě znamená být tady, je určitě vážnost toho, že tady jste, taková ta důležitost, čest, že tady můžete být, protože každý ten klub, nebo všichni ten klub nějak vnímáme, jak veřejnost, tak samotní ti hráči a všichni, co tady pracují a cítíme takovou tu sílu a ono to tady fakt je, že se to prostě něčím líší, než jinde. Prostě měla jsem tu možnost být v Olomouci a v jiných týmech třeba i nahlídnout a letos v podstatě, když přišla taková ta nabídka od klubu vrátit se zpět tady na to Ostravsko, tak pro mě ta záležitost byla jednoznačná. Prostě to srdce tady táhne a prostě člověk je tady rád. Už jenom kvůli těm fanouškům hlavně teda musím říct a těm lidem tady prostě Baník je asi jenom jeden a zůstane a proto to tak člověk vnímá si. To asi pochopí jenom ten, kdo se v tom pohybuje a kdo to zažil. Můžu taky k tomu něco maličko. Já jsem vlastně od 15 tady byl v Baníku, když jsem šel tady do učení a 9 let do mě Baník pečoval, jo, takže zase byla to pecka, že jsem tady mohl naskočit, že mi ti lidi zase dali šanci a jako je čas dát zpátky zase klubu, no, teďka. Asi tak. Martin Lukáš v jednom rozhovoru řekl, že Baník má něco, co jiné týmy nemají, ale že to nedokáže jako úplně pojmenovat, tak asi jako z toho, co jsi říkala, tak mi přijde, že je to jako... Musím se s tím stotožnit, protože i teď nad tím přemýšlím, co je to a fakt to nejde prostě popsat, no. Je to fakt jiný. Je to takové fluidum, no. Oni ti lidi aj vám pak to poví po lopatě, že jste kopali na houby nebo něco takového, jo? Nebo že to stojí za houby, ale dokážou taky pochválit a dokážou s těma lidma jít, no. Vždycky je ten fotbal tady stmeloval, vždycky. A myslím, že to zůstane i tak, no. Vždycky tu zažijete něco prostě, na co už nikdy nezapomenete. A už se k tomu vracíte a to je asi to, proč to ve vás furt je, no. Fanoušci s tím klubem dost žijou a právě bych se chtěl zeptat, jakou máte jakoby zkušenost s fanoušky vy, kolik třeba lidí na vás chodí, případně jaká byla největší návštěva a jak vnímáte tu podporu? Tak já si myslím, že my se můžeme na fanoušky spolehnout asi jako jedni z mála ženských týmů vůbec v republice a konkrétně když vezmu teďka zápasy druhé ligy, tak snad na všech zápasech ti fanoušci přišli, ať už se jednalo o venkovní nebo domácí utkání a speciálně ty venkovní, zalíbilo se tam bandě, která si říká Stravenky on Tour a ti s náma fakt jezdí všude a jsou skvělí, občas na těch zápasech mají pyro prostě a to pro nás je pak fantastický zážitek, třeba při té děkovačce, když se vyhraje a oni tam odpálí to pyro, takže to je super a i pro ty místní lidi to je něco skvělého a snaží se jim trošku vyrovnat, i když jim to moc nejde. Ale vlastně i teďka kolem té Prahy, když hrajeme ty zápasy, tak se k ním přidává už i pražská divize a nabalují se další a další fanoušci, takže to pro nás je úplně super, je samotné, to baví, vlastně jsme s některýma v kontaktu, třeba když jeli do Čáslavy na výjezd, Baník pak hrál, myslím, odpoledne na Slavii, oni vstávali brzo ráno, aby mohli jet na nás, kde jsme hráli od 11 v Čáslavi a pojali to jako exotický výlet, takže... Kolik jich tam bylo? Tam jich bylo si myslím tak kolem 15 zhruba, ale měli tam takovou malou tribunku ze střechou, takže jim to vytvořilo výbornou akustiku a bylo to fakt super, to fandili celý zápas a zrovna ten zápas byl pro nás náročný a myslím si, že i díky nim jsme to dotáhli do vítězného konce, kdy nás to fakt vyhecovalo a bylo to super, no. Jako výkvět toho fanouškovství byl poslední zápas z Lišní, jestli se nepletu doma, kdy jich tam došlo 150 na šoupálku a to byla pomoc jak blázen. Jako. A i mně se jinak vede ten tým tady v tomto. Jako, je to něco... No, s podporou v zádech se líbí, asi. Tak, jo, proto tak. Možná i lepší jakoby, ty zápasy odložit, než jakoby, hrát před nikým. No. Je to tak. A já jenom doplním, když si vzpomenu na ty v podstatě prvopočátky té ligy, tak mě utkvívá určitě to období, ty první 2 sezóny, kdy se hrála liga, a kdy to byl velký boom, protože my jsme tenkrát hráli v Ludgeřovicích, tady za Ostravou, krásné hřiště, hospůdka a ten areál byl plný do posledního místa. Tam už se v podstatě lidi neměli nikde spát. Takže to byl takový ten moment před zápasem, kdy jste věděl, že přijede ta poslední 34 a z toho vylezlo asi 150 chacharů a doplnilo těch zbylých 600 třeba, takže tam bylo fakt plno. A oni si to vždycky užívali a strašně nás hnali. A pak si ještě vzpomenu na takové nejsilnější zážitky. Při výjezdu do Pardubic jsme hráli, muži tenkrát hráli v Plzni, tuším, a tam taky asi 10 minut do výkopu jsme slyšeli úplně z dálky neskutečný rambajs, co se hnal jakoby na ten stadion v těch Pardubicích. A pak tam nalezlo asi 500 fanoušků na tu tribunu a ti domácí, ty hráčky se z toho úplně ne, že se sypali, ale... To se chtěl právě zeptat, jak třeba na to reagují ty hráčky soupeře, že najednou tam vidí, že přijelo prostě třeba do Pardubic tolik jako fanoušků. To jsme, si vzpomínám úplně, jak kdyby to bylo včera, jsme šli v poločase do kabin a oni celý ten poločas se s tím nedokázali zžít, že v podstatě máme takovou podporu a fakt celý ten poločas se možná ani nedostali díky tomu do hry, protože to tam neměli asi nikdy ani při normální hře jakoby, nebo zápasech mužů. Konkrétně to tam padlo, takže vůbec se s tím nezvládli jakoby stotožnit a říkám, byli nervózní v tom zápase, nám to hodně pomohlo. Naopak nám to přidalo na sebevědomí. Fakt, když za váma přijede 500 takových fanoušků, kteří tam 90 minut hecují, zpívají a ženou vás, tak i ty výkony těch holek, jak když si vzpomenu na sebe, nebo konkrétně na ty ostatní hráčky, které třeba nastoupily do utkání, tak vás to fakt nutí jezdit po tom zadku a nevynechat ani krok. Já jsem tenkrát dělala článek, právě na to se mě na to někdo ptal, tak jsem říkala, že fakt ty pocity byly takové, že ta odpovědnost je velká vůči těm fanouškům potom, když dorazí v takovém počtu. A úplně poslední vlastně, co si vzpomínám, tak jsme hráli v té druhé sezóně se Spartou přímo na Bazalech a tam se vytvořil tenkrát rekord vůbec v ženské jakoby soutěži návštěvnosti, kdy dorazil přes 1400, tuším tenkrát. A to bylo super. Zahrali jsme si vlastně na hlavním stadioně, což je asi snem každé baňky, která jakoby od malička nebo hraje fotbal nějakých let, nebo vůbec zahrát si na hlavním stadioně, na hlavním place a potom ta kulisa. Takže ono, i když se pak prohrálo třeba 4-0, tak ten závěr byl stejně do pozitiva a prostě ti fanoušci, to je úplně něco, co se tady s tou republikou vymyká, si myslím. A já bych se vás chtěl, holky, ještě zeptat, jaký máte názor na pyro, když jste ho i zažili během utkání. Jako vadilo vám, nebo spíš to ještě vylepšilo tu atmosféru? Tak mě nevadí vůbec, já naopak, mě se líbí. Myslím si, že to k tomu fotbalu patří, ať už u nás nebo na ligových zápasech, ale samozřejmě by to mělo být v takovém množství nebo prostě v takové míře, aby to nikoho neohrozilo to žádné zdraví prostě nikoho. A samozřejmě pokud se to pak háže na hřiště nebo někde do hlediště, tak to k tomu nepatří, ale prostě pyro jako takové se mi líbí, dodá tomu tu atmosféru a navíc to vypadá fakt dobře, takže za mě určitě jo, ale prostě v takové míře, aby to nikoho neohrožovalo. Tak pane trenére, výsledky a kvalita hry se odvíjí primárně od kvantity kvalitních trenérů. Proč nejsou trenéři v ženském fotbale, nebo proč nemají zájem vůbec jako se tam angažovat? Jaký je vůbec vzdělávací systém trenérů v ženském fotbale? Tak nedávno jsme tady měli tu debatu na svazu dokonce u pana Mužíka, na šefa ženské sekce vlastně. Klasicky, co se týče licencí, vzdělávání, vlastně je všeobecné, i muž, co platí mužům i ženám vlastně. Takže nejsou tam nějaké teďka specifické, jenom myslím po B licenci, myslím pan Vlachovský ze Slovácka. Už vyučuje dokonce B licenci, ženy mají, ale není A licence, jo, takže je nastolená. Ale uvažují o tom, že by to mělo vzniknout a bylo by to vhodné, si myslím, jelikož ten ženský fotbal má specifika a mělo by to být asi se najít cesta, jak tomu pomoct i v tom vzdělávání. Jelikož když se hlásí, já nevím, na tu A licenci, kde jsou i muži, i jako chlapi, co jdou koučovat muže, tak je tam asi 100 zájemců, jo? A já si myslím, že ne každý chce, aby se tam dostávali i lidi, co vedou ženský fotbal, jo? Že spíš jako stojí za tím mužským stále, no. Není to ještě v tom podvědomí, je to v podvědomí a nezastaví to ten vývoj toho ženského fotbalu, ale snaží se to zpomalit, si myslím. Jano, prosím tě, jak ty vnímáš, jak je na ženský pohled nahlíženo veřejností? Je to jakoby v pohodě, nebo diví se spíš lidé, jakože ženy hrajou fotbal, neposloucháte nějaké narážky, případně co říká rodina? Tak ta veřejnost dnes už je, si myslím, že úplně v pohodě, že to už není žádná novinka, že třeba holky kopou. Takže tam už teď momentálně nevnímám vůbec, že by se tomu někdo divil, nebo nedej bože, že by na tom bylo něco špatného, takže tady nezaznamenávám nic. Samozřejmě se ve všem, vždy a všude, si myslím, najde nějaký negativní postoj, názor, ale to si myslím, že fakt funguje všude a je jedno, jestli hrajete za Baník, za Slavii, nebo jestli hrajete tenis nebo fotbal. Vždycky se najde člověk, který to nevidí rád, který se potřebuje projevit, který vám to potřebuje sdělit, ale naštěstí těchto lidí je vždycky menšina, nebo je to spíš takové fakt torzo malé. Takže ono vesměs o nic nejde. Co se týče rodiny, tak... Tam taky. Myslím si, že v dnešní době už co se týče holek, tak mají velkou podporu v rodičích. Už jenom tím, že je vozí, chystají. Není to nic jednoduchého. Říkám, je to jak do každého jiného kroužku a dneska, když už jednou prostě povolíte, že jde prostě na fotbal a bude ten fotbal hrát, tak už si myslím, že každý ten rodič to přijme a prostě chová se tak, jak kdyby chodil kamkoliv jinam, jakoby do kroužku. Jestli to je kreslení nebo flétna, tak prostě nabalí do vaku kopačky, nachystá ručník a je to úplně stejný. Dneska už fakt tam rozdíly nejsou, si myslím. Ani negativní hlasy. Když jsi mluvila o vlastně těch sportech, řekla si tenis, tak mi úplně přišlo na hlavu otázka, že vlastně u žen tenistek se někdy říká, že jsou jako labilnější, emočnější, že ta hlava během toho zápasu dokáže zapracovat tak, jak to u chlapa prostě není. Že třeba dokáže vyhrát set 6-0, pak prohrát 0-6, pak vyhrát 6-0. Třeba trenére nebo Jano, přijde vám, že třeba jakoby ženy jsou tak emočnější i na tom hřišti, nebo že třeba když se něco nedaří, tak ta hlava prostě pak nějak vypne a nedaří se nic? Všechno je to o hlavě, teda aspoň z mého pohledu. Ten výkon se od toho odvíjí samozřejmě, prostě tak, jak je. Dokáže se vám hráčka vyspat na den tak, že prostě nekopne do balu nebo fakt se nedaří. Pak je to všechno optimálním nastavení samozřejmě, ale holky jsou v tomhle směru opravdu, co se týče té hlavy, složitější a musíte jakoby brát fakt pohledy a aspekty na všechno kolem nich. Už jenom od příchodu musíte si všimnout nálady, jak je naladěná, co všechno jí vlastně zvládlo za to dopoledne před tím zápasem ovlivnit. Pak musíte vysledovat i v průběhu toho zápasu, co se děje na hřišti, jak reaguje, protože už ji znáte z toho tréninkového procesu a říkám, u těch holek je to fakt specifické, ta hlava je asi nejdůležitější ze všeho, aby byly prostě nastavené. To souhlasím. K tomu jenom doplním, že já taky, než holky jdou na plac, vždycky se snažím, vždycky na mě hledí ty young faces tam a čekají na nějakou novinku, jako co jim povím k zápasu. Tak taky se snažím volit slova nebo nějakou ještě větu, než jdeme na ten plac, aby byli v klidu a aby věděli, že to je jenom v uvozovkách hloupej fotbal. Jo. Takže vždycky se mi smějou, jako, že se mně vypadne něco, že to nedává smysl, ale nakonec stejně jdou a zatím jako dělají, co mají. Jo. Takže... A trenére, dokážete teda už jako vycítit, že žena má nějaký problém? Jo, už mám na to jednu, když se zeptám, je ti něco a odpoví mi nic, tak znamená, že má potíž. Jo. To je rada pro všechny posluchače mužského pohlaví. Marker, byl někdy problém s tím, že třeba si musela být v práci a měli jste zápas? Co se týká zápasu, tak asi úplně ne, tam to člověk pak dokáže vyřešit třeba dovolenou nebo nějakým takovým způsobem, ale ono asi záleží, co má člověk za práci. Já naštěstí mám dobrou, takže tam se to dá nějak domluvit. Dělám teď jenom vlastně i kvůli tomu, že studuju ještě dálkově, tak dělám jenom do 2:30 vlastně nebo takhle, takže tréninky v pohodě stíhám, ale byly doby, kdy to úplně nešlo, nebo kdy prostě některé holky vlastně končí třeba ve 4 hodiny o 4:30 a než se na ten trénink dostanou, tak je to větší problém a zapojují se pak v průběhu tréninku. No. Takže tohle je fakt individuální, záleží na práci. To stejné je se studiem, taky ty vysokoškolačky prostě mají rozvrhy, kdy prostě nemůžou na ten trénink přijít a bohužel se nedá nic dělat. No. Jasně. A trenére, chci se zeptat, třeba mají hráčky s dětmi nějaké úlevy nebo... Jsou tam nějaké rozdíly oproti těm, co děti nemají? Máme jenom jednu vlastně toho času s dítětem, ale pochopitelně, když má... Teď jsme měli, že se mladému tlačili zuby, no tak ho nemohla opustit, no, takže zůstává, má úlevu, no, ale ona zase ty holky jsou poctivé a ona si jde místo toho pak zaběhat nebo mají individuální plán, takže ne, zvládáme to, musíme to zvládat, jinak to nejde, není jiná cesta. Mm-hmm. No. Holky, ještě vás by se chtěl zeptat, když třeba v úterý hraje Liga mistrů, tak asi neřešíte s partnery, jestli se dívat na nějaký seriál z nemocničního prostředí nebo Ligu mistrů? Tak já za sebe zrovna se dívám na to nemocniční prostředí, ale já jako obecně tak fotbal úplně nesleduju, že bych musela prostě sedět u každého přenosu Ligy mistrů nebo něco takového. Jako českou ligu sleduju, ale spíše třeba se podívám jenom na Baník, nebo když je derby, nebo nějaký takový zápas. A co se týká zahraničních soutěží, tak sleduju Chelsea, ale taky to není úplně, že bych musela prostě vidět každý zápas. A u té Ligy mistrů jak kdy, no. Člověk kolikrát přijede z tréninku a jde radši spát, než aby seděl do 11 u televize a v 5 ráno vstával, takže... To zase záleží taky, co je za zápas, no. Ta otázka byla ale jinak, jestli, tam byla položena, jestli teda zvítězí ten muž? Já jsem říkala, ne, jo? Tam byla otázka, jestli zvítězí nemocniční prostředí ne, nebo fotbal, ne? Zvítězí žena. Ne, jestli žena nebo muž, tak to bylo. Já to mám zas naopak. U mě jednoznačně vítězí sport a dokonce pak čekám ještě na sestřihy. Teď mě napadá otázka, která měla panu už možná úplně na začátku. Holky, Milane, chodíte vlastně na Baník nějak pravidelně? Tak, no tréňuji, jestli chcete začít. Tak jestli můžu za sebe, teda, pochopitelně Baník a fotbal, jako jasně, působil jsem tu nějaký čas a asi mi to není jedno, ale abych pověděl za sebe, tak je mi líto, že už tam nemůžu být, tak nechodím na každý zápas. Vždycky, jak tam dojdu a to, tak bych chtěl být nejlépe na tom place, no. A tam je to už, no ty leta nedáme už, no. Už to je popozdě. Já to věřím, no. A vy, holky, chodíte? Za mě to záleží na tom, jaký máme my program, protože se nám to dost kryje. Vlastně už během podzimu se nám dost kryly i domácí zápasy, kdy jsme hráli i my, i Ačko doma a prostě krylo se to, což byla za mě škoda. Ale vlastně teďka už na jaře vlastně Baník většinu zápasů, co zatím odehrál, tak hrál buď v pátek nebo v pondělí, což je blbý, protože my vlastně v tu dobu máme tréninky, takže se tam taky nedostaneme. Takže já jsem v letošní sezóně možná na Baníku ještě ani nebyla, protože fakt se to hodně krylo. Ale jinak chodím často, vlastně když tenkrát se Baník zachraňoval pod Páníkem, tak to jsem snad nevynechala jediný zápas. Snažím se jezdit i když třeba hraje v Olomouci nebo ve Zlíně, tak tam taky většinou jedu, pokud to vyjde, ale říkám, takže záleží. Takže výjezdy máte za sebou obě dvě nějaké? No, párkrát tam byla i nějaká Sparta nebo něco takového, ale říkám, není to nic pravidelného, protože záleží na našem programu. No. Jasně, a ty, Ani? Tak já taky, tak jak se to sejde, teď toho moc nešlo vymyslet, protože opravdu ty termíny se kryjí z tréninky, ale... A za další hlavně jsme teď rozjeli vlastně holkám akci kamelotky, takže v podstatě během zápasů dělají takovou propagaci ženskému fotbalu přímo na stadioně, takže se teď byla spousta starostí, nebo starostí samozřejmě pozitivních a milých starostí ohledně toho, aby se zapojili do toho týmu těch kamelotů a aby byli vidět na stadioně a opravdu dali tomu ženskému fotbalu taky nějakou nálepku, takže v podstatě nebyl čas vysledovat, přímo sednout na tu tribunu a sledovat tu utkání, ale byli jsme na soustředění v Rožnově, tam se nám to zase krylo sice se soustředěním, ale všichni jsme poctivě ve 2 hodiny zasedli k televizi a sledovali jsme to společně na pokoji, prostě celý tým, utkání se Slováckem, takže alespoň takto, když to najde být přímo na tom stadioně, tak aspoň v té televizi jsme na to koukali. Tak děkuju. A rád bych se zeptal, máte nějakého oblíbeného fotbalistu v současném kádru Baníku? Tak já jich tam mám asi víc, ale samozřejmě Milan Baroš toho zbožňuju už vlastně od toho, co si ho pamatuju, ale momentálně se mi hodně líbí třeba Adam Jánoš, který se mi fakt líbí a jinak oblíbený je třeba i Jirka Fleischmann, to je dříč, který nevypustí souboj a odjezdí to a jde příkladem těm mladým, no, takže ten se mi taky hodně líbí. Jako docela možná i vidět, že Jánoš docela chyběl ve středu zálohy v posledních 2 zápasech. Jak vůbec se třeba díváte na ty současné výkony, pokud k tomu chcete něco říct? Po poslední 2 zápasy hlavně třeba. Po tom namlsaném startu, co jsme si všichni už tak nějak těšili na ten fotbal zase po dlouhé době, tak přišly takové 2 docela drsné direkty. Tak jak jste to třeba viděli vy, jestli jste viděli aspoň jeden ten zápas? Tak jestli můžu za sebe, tak... Já myslím, že to je takový ten proces. Přijde nový trenér, určitě chce s hráči něco hrát. Ono to víceméně bylo i v článku, v rozhovorech po zápase. Je těžké, aby se celý ten tým na to přizpůsobil hned a hned to projevoval na tom hřišti. Ty body se nazbíraly, teď přišly víceméně dvě facky. Těch gólů asi bylo na můj vkus hodně, těch mohlo být i víc. My jsme se na to utkání se Spartou třeba v poháru dívali, tam si myslím, že to byl den, kdy se nepovede opravdu nic. No důležité je prostě to období vždycky přejde A když je špatné, tak se pak zlomí v to dobré, když je dobré, zase se zlomí. Teď tu máte třeba Liverpoolu taky, že jo, hrál bez soutěž, nestrácel ani bod a teď má zase to temnější období, kdy ztrácí. Takže já věřím, že se to všechno třeba do té nové sezony potom projeví ten herní systém, který pan Kozel jakoby chce těm hráčům štěpit, zapojit tam ty mladé, tak ono to půjde všechno časem. Takže já to nevnímám nějak úplně zásadně, že se něco děje, prostě jasně. Je to normální stav. U té Sparty mě třeba osobně možná jen trošku mrzelo, když si se v minulosti říkalo, že týmy, co tam jedou, tak v Průhonicích prohrávají 1-0. A teď mi přišlo, že Baník je asi jediný tým za poslední rok, který tam přijel a podělal se z nich hned na začátku. Že? Nebo já jsem neviděl tak ustrašený tým na Spartě tuto sezonu, bohužel Baník v poháru. No. Já si myslím, že ji mohlo být, nepodlehli nějakému uspokojení, taky do těch hlav těch kluků se nevidíme. Jo. Vlastně dělali tam chyby kluci, co vlastně ostatní zápasy odkopou stabilně celou sezónu, vlastně úplně bezchybně a teďka tam dělají takový kiksy, takže zase z mého pohledu, co mám zkušenosti, se to může stát. Já myslím, že teď bude důležité, jak Jana zmínila, jak se teďka naloží s tím, ať z toho se nedělá žádná kovbojka, jede se dál, vyčistit hlavy a co jsem neměl jako fotbalista v lásce, seděl u dlouhých videí a analyzovat dlouho zbytečný, udělat nejdůležitější momentky, vypíchnout ze zápasu a možná je poslat někam do Beskyt na 2 dny, ať si jdou vyčistit hlavu a zazít. No. Tak jo, doufám, že teda to bude lepší a já taky věřím trenéru Kozlovi, že najde ten recept, aby to dobře fungovalo a třeba i Adam Janoš tomu potom v budoucnu pomůže. A Milane, prozradil by si nám, jaké jsou třeba silné stránky a naopak slabiny fotbalistek oproti mužům? Tak každopádně jedna, co mě napadá okamžitě, je to asi ta silovost, síla. Jo? Žena má jinou stavbu těla, vlastně nemůže, když to tak se veme, pokud to není Williamsová tenistka, tak nikdy nedosáhne asi fyzicky nedožene toho chlapa. Jo? Ale nemyslím si, že to je zase na závadu, jelikož všude ve světě dělají fotbal ženy, muži, takže když budeme nejlepší v té ženské sekci u nás v Česku jednou, tak to bude asi vítězství. Jo. Takže myslím si, že tady to silově každopádně budou vždycky za chlapama zaostávat. Jo. V těch žáčkách, v těch malých holkách, tam to ještě není tak. Máme několik holek i v malinkých, u desítkách, u 11 a tak dále. A tam to není ještě vidět, ale a je ta 15. úroveň mládeže třeba lepší než před pár lety? Je tam vidět nějaký progres? Každopádně myslím si, že to je svižnější všechno, že s míčem, co se týče míče, na míči jsou všichni dělá se to v jiné intenzitě všechno, už teďka tlačí kouči těch žákovských týmů, je tlačí do toho, aby hlavně s míčem se zlepšila intenzita. Ta kvalita, tu už by měli mít, to by měli mít naučený, ale intenzita, no. Tam a zpátky, spínání, z defenzivy do ofenzivy. Toto je asi ten dnešní fotbal. Za nás to asi bylo malinko, pochopitelně to vývoj. Milane, ty jsi působili několik let v australské VPL. Můžeš nám říct, čím se třeba ličila ta australská liga a naše liga v ženském pojetí? Myslím si, že bych odpověděl stejně i na mužský, i na ženský fotbal. Je to tam děsně, oni jsou velice nezbytečně jsou na opačném konci zeměkoule vlastně, jo, že oni jsou úplně otočení a oni to mají postavené na fyzičce, všechno. Oni odmakají, oni budou běhat klidně 150 minut. Naše holky ty klidně budou i chodit, 20 minut, ale zase když mají dát gól, tak ho dají, že víc hlavu zapojí než tam ty holky, ale nevypustili nic, jediný souboj. A jí bych vlastně možná nějaké uvítal stama tady, aby se to namixovalo, ale to uvidíme. Třeba v mužském fotbale už jde trošku vidět, že se hodně jí dbá na tu fyzičku oproti třeba jí nějaké fotbalovosti. Tak je to tak. Teď dneska každý u žákovských týmů nebo u té mládeže jsou kondiční kouči, to kdysi bylo nemyslitelné. Jo. Byl jeden hlavní, maximálně měl asistenta a dneska už je o ně pečováno a jinak v těch ligových klubech, pochopitelně. Nemluvím o nižších soutěžích. No. Dostali jsme jeden dotaz na facebookových stránkách Baník Baníku. Milane, fanoušek se ptá, jak se k dívčímu týmu staví pan majitel Brabec. Chce hrát setrvale první ligu. Máš nějaké informace třeba? Chcete prohánět pražská S? Osobně jsme se s panem majitelem vlastně na toto téma ještě nikdy nebavili. Jo? Spíše jsme v komunikaci s panem Bělákem a vlastně s panem Holišem a tak dále. Pochopitelně zatím vnímají ten, co mně se donáší ženský fotbal tak, že to je nutnost. Jo? Zatím to není tak, že jako každý nad tím jásá, ale pokud by nám to, nevím, ta společná cesta dala i potom společný cíl nějaký, jo? Ať už je to v lize nějaké umístění, postavení a zase zpětně i nějaké finance, když mluvím o Champions League nebo takhle, tak potom pochopitelně asi pan majitel nadávat nebude. Jo? Tak třeba se dočkáme Ligy mistrů v Baníku dřív už na než u mužů. Bylo by to hezky, no. Bylo by to hezky, ale postupné cíle, no. Jasně. Já jsem původně chtěl ještě na konci vlastně vyzvat hráčky, ať nás třeba pozvou na zápas, dát jim prostor, aby řekli fanouškům nějaký vzkaz, ale vzhledem k tomu, že jako zápasy jsou zrušeny, tak máte holky třeba nějaký vzkaz pro fanoušky jiný? Já zase bych spíš bych chtěla jenom poděkovat všem, kteří chodí, podporují nebo sledují. Pak taky určitě vedení za to, co pro nás dělá. A pak samozřejmě hráčkám a trenérům. A v neposlední řadě třeba taky Richard Číma, který vždycky spřádá to, co se odehraje za víkend a pak nás tam prezentuje na webu a dělá to moc hezky. Takže za to taky velký dík Richardovi. A za mě asi vše. Tak jo, pozorní posluchači si možná všimli, že pode mnou vrzala židle. Doufám, že to nebylo nějaká přezvěst něčeho. Takže jsem potom půlku podcastu tady proklečel a jak už jsem říkal během toho podcastu, tak teď nějakou dobu se natáčet nebude. Každopádně strašně moc bych chtěl poděkovat holkám i trenérovi, že tu přišli a že nám dělají radost fotbalem a moc jim přeju hodně zdaru do dalších utkání. Děkujeme a děkujeme za pozvání. Taky nashledanou. Děkuji. Nashledanou.